Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videa na tady tomto trading channelu, ve kterém se dneska podíváme na to, kam Bitcoin teďka v nejbližší době zamíří, to se bude dít a jestli už nehrozí nějaká větší korekce po tady tomto velkém růstu, který tady máme přímo z hlavního support levelu. Je to vlastně velmi velký bullish pohyb, o kterém jsem vás informoval už tady v tomto hlavním support levelu, že tu bude nasedovat tento breakout. Informoval jsem vás i tady po průrazu tady tohohle z patternu, že následuje breakout ale i tady po otestování hlavní rezistence, ze které nyní máme support level. Takže je super, že tu máme takový velký pohyb. No a my se podíváme, co to mění pro trh samotný, protože máme tu probouraný tady tento sideways market, kde se rozhodovalo, jestli budeme pokračovat dolů, probouráme tento support level a ukončíme bull run, nebo bude následovat krásný bullish pohyb nahoru. Kdo se tady nový a ještě nevíte, tak tady tento můj YouTube channel je propéný s mojí trading skupinou na Telegramu, kde jsem upozorňoval právě na tady tuto pumpu v tomto hlavním support levelu, ale stejně tak i tady po probourání tohoto patternu a dávám tam každodenní analýzy na Bitcoin, altcoiny. U Ethereum jsme vychytali taky úplné krásné dno a jsou tam každodenní analýzy i na altcoiny, u kterých učekávám právě bullish pohyb. Jsou tam profity téměř každý den a jak říkám, analýza na Bitcoin a celý tady tento krypto trh je tam taky na denní bázi. Pozývat se link do tady této skupiny máte dole v popisku, ale stejně tak i v připnutém komentáři. Jestli chcete, můžete si stáhnout i Telegram, je to takový stokrát vylepšený Messenger a bude vám chodit každý upozornění na tady tyto příspěvky, které tam dávám. A kdo chcete sledovat přímo můj profil ještě jinde, tak máte šanci na Instagramu, tam jsem pod jménem TradeSkyPorest, stejně tak jako tady na YouTube, a přidám vám tam zatím na storička různé kryptověci a brzy ten Instagram bude splně zprovozněný na denním pořádku. A my se jdeme už podívat na samotné video. Bitcoin all the way up. We pumping it up. Já bych začal určitě pohledem nejdříve zase z long term hlediska, protože jsme probourali tady tuto hlavní rezistenci, která končila na úrovni 42500 a je dobré vědět, na čem teďka jsme, co máme pod sebou, případně jak jsme na tom s podporou, protože dělalo nám to tady Sideways Market, jak už jsem říkal v minulých videích, když jsme jeli mezi tady 42500 a hlavním support levelem, jsme byli prostě Sideways Market a rozhodovalo se, jestli pojedeme dolů a ukončíme definitivně Bull Market, nebo tomu dáme tady druhou šanci, což se děje teďka. My jsme si tady ještě udělali takovou trend kde vlastně uzavíráme, protože tady můžeme vidět jeden uzávěr, tady můžeme vidět druhý uzávěr, tady se to malinko přiblížilo. Tady máme třetí odraz, kde už jsme se to tu potvrdili a máme tu další odraz dolů předtím, než bylo probourání. Jo, máme tady potom následně probourání a otestování. Je super, že se nám to tady kříží s tady tímto support levelem, což je minulá rezistence hlavní tady tohle z Bullranu, ale teďka už to tu máme otestované krásně jako support level. Takže když se tu přepnu na menší graf na 4 hodiny, tak můžeme skutečně vidět, jak to tu máme několikrát otestované a máme tu parádní výkupy. Vždycky tu potom zbyla jenom taková nožička a hnedka se to tu vykoupilo. Téměř vždycky tu nastalo takové perfektní vykoupení, takže. Support tady v této oblasti je. Já jsem chtěl počkat, jestli se tu spadne, vlastně někde tady do těchto nížin, abych tu mohl nakoupit a využít odrazu, protože v tu chvíli tam byly super objemy, ale zatím se nám nepodaří ani projít nějak více do tohle support levelu, protože ty objemy tu jsou vážně velké a zbyde tu vždycky jenom vykoupená nožička po každé, co jsme tady vykolejili z tohohle trendu, tak bylo tu super vykoupení. Což je na tuto druhou stranu dobře, protože máme potvrzenou rezistenci jako support level a ty objemy na vykoupení tu skutečně jsou. Si mám nákupku v tom support levelu, tak to mám na místě, kde převládají v tu danou chvíli bullish objemy a budu tam očekovat nějaký odraz a dám si určitě stopku nad vstupní cenu, protože pořád tady atakujeme ten support level, ono stačí, aby to potom ruplo a pojedeme zpátky dolů, kde máme support level vlastně tady, máme tu červenou Fibonacci zónu a to je asi takový neaktuálnější support level pod tady tímto, kdyby to tu náhodou duplo. Je to 0,236 a máme to okolo úrovně 37300. A je to Fibonacci úroveň. A máme zde tu podporu, máme to tady potvrzené, kdy tady byla první nějaká korekce toho buranů, tady jsme se perfektně odráželi a máme tu potom i další odraz a tady už máme perfektní vykoupení, a ze kterého se pokračovalo nahoru. Převládly ty buliš objemy úplně perfektně. Takže takto máme to, co se stalo, ale nás zajímá hlavně to, co se teďka bude dít. Já se překliknu teďka na tady tento graf a než že podíváme na rezistenční zóny, na Fibonacci úrovně, tak chci ukázat tady tento channel. Já jsem to včera už psal do té svojí trading skupiny na Telegramu a říkal jsem, že to tu dneska dovysvětluju ohledně rezistenčních zón. Já chci nejdříve uvést tady tento channel, protože ten Bitcoin vlastně z hlavního support levelu si udělal tady zóny, když si udělal tady hlavní rezistenci, ze které potom nastala korekce, nastalo probourání a potvrzení tady, této, tady tohle support levelu, to jsem teď zmiňoval ve svém videu. A tady z tohle z bývalého support levelu se nám nyní stala rezistence, která nás tady při každé příležitosti nějaké poslední 3-4 dny odráží dolů. Jo, a ta rezistence teďka byla hlavně i v rezistenční zóně, kterou tady máme od nějaké úrovně cca a těch 45 500 až do 46 000, dejme tomu nějakých 46 900. Takže ten odpor je samozřejmě větší a máme tu zase důkladné odrazy. Aby mohl nasad buliš pohyb tady k této hlavní rezistenční zóně, za chvilinku si řekneme, proč je hlavní, a je na úrovni 49300 až po úroveň 51 300 tak bychom museli prorazit tuto rezistenční zónu, jít zpátky, potvrdit jako support level a museli by to být ty převádající objemy, aby jsme měli sílu na to vykoupení a mohli pokračovat nahoru na tady toto high a tu musí taktéž převládnout bullish objemy nad bearish, aby jsme mohli pokračovat nahoru. Tak to bude potom potvrzená rezistenční zóna jako support level. Jo, kdyby tu nastalo průraz a tady toto samé otestování tady k této rezistenční stěny, tak je možné, že tu pojedeme zase raketově nahoru. Jo, ale je to hodně strmé, jsme celkem pod tím, jsme pod tím aktuálně nějakých 4%, takže je i dost možné, že jestli budeme pokračovat nahoru, tak se spíše budeme držet pod touto stěnou a pojedeme tu společně s ní. Jo, ale samozřejmě může se stát, jestli přijde tady to potvrzení, tak by tu byl, očekávám pak raketový šup tady této rezistenční zóně, kde máme následně i tady tuto bývalou rezistenční stěnu. Podle tohle stěnu se teďka Bitcoin řídí, takže není vůbec na škodu to sledovat podle tady toho lens. A podle toho lens černu máme poslední support stěnu tady na této úrovni, kde není to i v support levelu, takže kdyby tu nastal taková, taková nějaká konečně lepší korekce, že by se ten trh šel zase skorigovat dolů a trošičku uklidnit, protože ty hodnoty jsou většinou přepálené, tak by byl možný tady nějaký takový zase odraz, protože máme tu double support level, máme tu support stěnu a máme, tu taktéž i support zónu, což je super, protože tady můžeme vidět, že tady to funguje taky perfektně jako double rezistence, takže nějaká ta podpora tu je, ale já si to budu chytat, případný dip v support levelu, tak využiju odrazu a dám si určitě stopku nad vstupní cenu do profitu, aby případný výplach mě nestáhl Dolu. Každopádně my tady v této každé rezistenci máme i Fibonacci úroveň. Máme tu i Fibonacci úroveň 0618, což je po každé ohledně Fibonacci zón jedna z těch nejhlavnějších. Tady tato rezistence je vlastně, jak jsem říkal, okolo té úrovně 42 000 až 51 000 plus minus, ale když se koukneme do minulosti, je to taková obliba všech korekcí bullrunů. Protože tady jsme spadli vlastně poprvé a měli jsme z toho rezistenci. Tady pokračoval růst, nastal pad dolů, máme z toho odraz tady nastal další pad dolů, máme tu opět odraz, máme spát, až jsme se tu více ponořili, ale neuzavřeli jsme víceméně pod tím a máme tu zase růst nahoru a tady máme opět zastávku další korekce, kde se vlastně rozmýšlelo, jestli půjdeme nahoru nebo dolů a bohužel špatné zprávy neudrželi trh a nastal tady tento velký dump dolů, byla proražena EMA 200, ze které nastal ještě větší dip a tady máme odmítnutí, teďka ji máme jako z podporu, což je pro nás super, je to určitě zdravé a ještě zdravější by bylo, kdyby nám rostla ta EMA až tady do tohohle support levelu postupem času, ale to by se ten trh musel ještě trošku držet a vytáhnout výš. K tomu se dostaneme. Chtěl jsem říct, že tady tato rezistence je jedna z těch nejhlavnějších, protože já jsem vám říkal v minulosti, když jsme byli ještě tady v tomto sideways marketu, že já o této zóně budu mluvit, až se tam dostaneme, že na to ještě brzo, takže to nechci rozebírat dřív, jo, ale můžeme vidět, že ohledně toho bulranu je tady tato zóna Opět jedna z nejdůležitějších. Máme tu hlavní support level Bulranu, což je ten úplně poslední, a měli jsme tu hlavní rezidenci, což je teďka support level, a máme tu tady tento průkopník. Já mám velkou obavu, aby tady nastalo něco takového, že vlastně budeme tady pokračovat nahoru, buliš pohyb až tady, a aby nenastal nějaký větší pád dolů, kde by teoreticky mohl skončit Buran. Pro mě bude dost důležité, jestli tuto zónu dokážeme vůbec prorazit a potvrdit jako support level. Proto chci, aby byl jako support level potvrzen i pořádně tady, tento support level, což byla minulá rezistence, ale jako beru to, že tu máme nějaké, nějaké potvrzení, ale neberu to z toho hlediska, že tu není pořádné potvrzení na one day candle grafu, klidně a tam je i na one week, protože máme tu FOMO. Vidíme, co tu máme za pumpu a já potřebuji vidět nějakou takovou pořádnou červenou, jak se valí pořádná korekce do tady tohle support levelu a jestli tu bude ještě klidně další růst a tady by nastalo nějaké odmítnutí, nebo klidně i tady z této rezistence, tak já potřebuji vidět nějaký pořádný bearish na a potřebuji vidět, jak to budou velké odprodeje a velké shorty a potřebuji vidět, že tady tento support level to ustojí, protože aby to ustal v takovém fomu, když všichni nakupují, když všichni chcou vstoupit do tradu, protože vidí, že Bitcoin roste nahoru, že se zase obnovuje a tady toto všechno, tak je sice super, ale chybí tu, jak říkám už po ten pořádný bearish nátlak. Proto říkám, že by bylo i super, kdyby jsme tu emu dostali pomalinku do tady tohle zeleného support levelu a měli tu podporu co největší a připravovali se na tu korekci, která tady po tomto velkém růstu, který tady máme během jako téměř pár dní nastala, máme tu růst o nějakých 61%. Jo. korekci tady máme možná jednu směšnou, což je tu o nějakých 12%. Proto já říkám ohledně vstupu do Bitcoinu, že chci využít odrazu, jak máme tady odrazy, ale potom odrazu chci si dát stopku nad vstupní cenu. Protože když to mám vysvětlit v praxi, tak si dejme tomu, že z minulosti tady máme support level, dáme si nákupku do toho support levelu, využijeme odrazu. Tady se to odrazí ten Bitcoin, udělá taky i takový odraz, já si nastavím stopku tady nad svoji stupní cenu a když přijde nějaký, po cestě samozřejmě vyberu nějaký profit, a když přijde další tady tento výplach, tak mi to ta stopka zastaví a já nezažiju tady tento dump. Což mi připomíná, že my jsme tady tento dump shortovali z nějakých 60 tisíc pomalu nebo 59 000 a ještě jedna nákupka byla, ale to je vedlejší, to jsem jenom tak odbočil. Jo, takže v takovém velkém formu je opravdu třikrát důležitější dbát té bezpečnosti toho trhu a používat teďka, obzvlášť používat tu stopku. Každopádně, abych uvedl něco na pravou míru, tak každý bullrun nebo tak končí, že vlastně je tu velmi velký epický nárůst, je tu velký nárůst a potom přijde velká korekce, jako je tady, potom, jako když už se máme bavit o tom, že ten bullrun jako fakt končí, jo. Potom je tu nějaká taková naděje, spíše bulltrap a potom je tady vlastně, že se vrátíme skoro do těch výšin tady je toho all time high a potom následuje ten pořádný konec. Takže opravdu si nám teďka bacha a budu chtít vidět, jestli se nám podaří následně prorazit i tady za to hlavní rezistence. Jo? Potom jestli by se nám podařila prorazit a potvrdit jako support level, tak určitě i když budu už v tradu, tak si budu dávat ty stopky, už se budu posouvat do profitu, protože ten výplach, co může hrozit, samozřejmě může se ten volán teďka obnovit, protože když se koukneme z one week candle grafu, Tak tady toto může klidně být jenom nějaká konečně korekce toho bulranu, protože vidíme, že tady je víceméně epický nárůst a tady je velký nárůst. A když se na to koukneme, tak, že vlastně tady toto je one week candle graph, tak tyto korekce to tu už jsou, tak jsou víceméně směšné, protože tu máme červenou svíčku a pokračujeme. Tady máme dvě červené svíčky a pokračujeme. Jakože jde vidět, že to je fakt velký bullrun a není mu žádná korekce. Takže samozřejmě se může stát, že toto je jenom první korekce, nějaká pořádná korekce toho bullrunu a může se pokračovat ještě více na těch 100 000 klidně, ale je potřeba být obezřetný. Já se hned vrátím k tématu, ale co je super, tak to, že jsme tady probourali rezistenci, která se nám tady vytvořila vlastně z těchto all time high, jo, máme tu jeden, jeden pár dolů, navrácení se druhý pár dolů, tady máme navrácení se pár dolů a tady máme probourání. Zde tu nemáme otestování, což mě velmi mrzí, že tu nemáme nějaké kvalitní navrácení se zpátky a otestování, takže já bych se vůbec nezlobil, kdyby tu nastal ten pár dolů a nastal by tady k této hlavní bývalé rezistenci, kterou máme jako support level a šli bychom to potvrdit. Což se pořád může stát, jo? protože tady tyto velké a významné paterny se vrací po každé, no ten, téměř po každé otestovat, jako z 90% se to vrací otestovat, takže pořád je možnost, že se to tu vrátíme otestovat a buď to tu potvrdíme nebo ne, jako já myslím, že tomu bullrunu by to teoreticky mohlo hodně pomoct a říct nám do budoucna, co to teda bude, protože můžeme vidět, že toto je bullrun a máme tu pořád takový trend odmítání z těch korekcí, jo. máme teda z těch uh, pump, máme tu All time high odmítnutí, jo, tady jsem to říkal, prostě odmítnutí, odmítnutí. Ale teďka to máme probourané a nemáme to potvrzené. Takže je super, že jsme to probourali, ale já bych to chtěl mít důkladně potvrzené. Takže dle mého názoru, abych se vrátil zpátky, bude dost záležet na tom, jestli se nám podaří prorazit tady na to rezistence a uzavřít na dní. Pořádně ji tu otestovat a my ty objemy na to, aby se jít nahoru, a potom se uvidí tady, kdyby nastane případně nějaké zase odmítnutí, jestli by jsme tady toto podrželi a pokračovali případně nahoru, nebo by tady bylo navrácení se. Takže teďka bude dost důležité sledovat tady tyto zóny. Jedna tady, tato zóna na 42 200 až 51 000, a potom tady tato hlavní, bývalá hlavní rezidence Buranu, kterou teďka máme jako support Level. Jo, jako může nám to říct hodně, protože jsou to velmi významné části tady tohle z Bulranu. a já si myslím, to můžete potvrdit snad sami, jak to i vidíte na tom grafu, že prostě nám to říká strašně hodně. Takže budu hlavně opatrný, máme tu velký nárůst a čím dřív přijde korekce nějaká, tím líp, protože jestli by nastala odtuč, nebo Odtud, tak nám to může zachytit ten support, protože abych to nějak uvedl na pravou míru, čím více poj pojedeme nahoru, tím více to bude přepálené a tím tvrdší budou odprodeje a všechno možné. RSI na One Day Candle Grafu máme zase poměrně ve vysokých hodnotách, začínáme ho tu mít vysoké a pokud by se náhodou stalo, že by to RSI nějakým, nějakým omylem vystřilo až do tady těchto výšin na nějakých těch 85, každý to má jinak nastavené, já to mám tady. Každopádně do tady té, této nejvyšší výšiny, kterou tady máme, případně by to, to pohybovalo mezi tady těma to dvěma, protože kdyby to RSI bylo připálené až tady do těchto hodnot, tak si myslím, že ta korekce bude opravdu bolet a bude velká a stáhne to sebou ty altcoiny velmi hodně. Jo. Takže na přepálenost, kterou se koukám téměř pořád. Jo, na té jedné hodině máme poslední dobu tendenci dodržovat v tomto trendu, že jakmile se tu dotkneme, tak nasleduje nějaký, nějaký ten pokles trhu, aby se tu trošičku zpamatovalo. Tady to máme trošičku přepálené. Ještě jsem chtěl ukázat, že na One Week, candle graphu. máme nějaké otestování o dvou svíčkách, což je, ne, není to úplně super, že to máme jenom takový vystřel nahoru, tu svíčku dolů a tady vlastně napojení se na ní. Bylo by dobré, jsme to měli i na One Week candle grafu otestované. Budu to chtít fakt vidět i na tom One Week candle grafu, že tady půjdeme, odrazíme se někde dolů a půjdeme to tu znovu otestovat a případně se odrazíme nahoru a překonáme tady tuto svíčku a uzavřeme nad ní. Potom budeme mít vážně oporu i tady v tomto velkém support levelu. Teďka v tom opora je, ale prostě to, co jsem říkal už tady v tomto videu. Jo, to pořád platí. Musíme to mít pořádně otestované s velkým bearish tlakem. Dejte mi vědět určitě do komentářů, jak vám dnešní video pomohlo, jestli máte nějaké poznatky, co byste chtěli dodat k videu vlastní analýze k celkovému trhu a tak dále. Můžete mě sledovat na mém Instagramu TradeSkipper, kde přidávám různé krypto příspěvky, jsou to vlastně nějaké bonusové věci ohledně kryptosvěta a tak dále, můžete mi tam i napsat. A ten Instagram se mi pomalinku rozjíždí a bude tam narůstat aktivita na vlastně denním pořádku, co takto plánuju. Dole v popisku videa v příjmu komentáři máte i invite link, tedy pozývat se link do trading skupiny na Telegramu, takže už je tam můžeme vidět. Já se s váma loučím a přeji vám hodně štěstí a profitů. Bitcoin all the way up. We pumping it up. Bitcoin all the way up.